Tohle je Zing Podcast, díl 57. Se mnou Martinem Zavřelem a s Pavlínou Nouzovou. Ahoj Pája. Ahoj. A s Janem Urbančíkem. Ahoj Honza. Ahoj. Tak další týden, další hry, další události v herním průmyslu, tak si o tom pojďme povídat. Stejně jako minule, začneme Poměrně jako smutnou zprávou, protože už minule jsme se bavili o odchodu slavného výváře ze slavného studia, a teď to, tentokrát tomu nebude jinak, protože řeč bude o velmi slavném japonském výváři Shinji Mikami, který stál za řadou, řadou her, ale nejvíc ho spojíme asi se sérií Resident Evil. A který poslední léta působil ve studio Tango Gameworks, které sám založil. A stál teda z rodu té vlastně, nevím, můžeme říct, série The Evil Within. vedl vývoj prvního dílu. A potom už působil spíš jako producent na těch dalších projektech, ať už je to pokračování Evil Within, uh, Ghost Tokyo a nebo nejnovější High Fire Rush. A už vlastně v průběhu let tak nějak naznačoval, že by to studio chtěl jako předat těm mladším vývářům, že hodně v podstatě tlačil ty, ty mladší výváře, ty mladé talenty, ale vlastně až do tuším Loňska naposledy to zmiňoval, že by ve své kariéře ještě rád jako opravdu vedl vývoj jedné nějaké té velké hry, což se ale už v Tango nejspíš nestane, protože uh, nejprve magazín True Achievements vlastně přinesl zprávu, že Mikami ve studiu končí, což se následně potvrdilo přím, potom přímo přes uh, sociální účt, uh, účty na sociálních sítích uh, BTSD, což je společnost, vlastní Tango Gameworks. Tak bylo potvrzeno, že teda Mikami, Mikami ve studiu končí, ne ještě teď, ale že odejde v průběhu nekázejících měsíců. Zatím neznáme jeho budoucí plány, kam zamíří, nebo Jestli, jestli úplně skončí v herním průmyslu, přece jenom je už 57 let, je to opravdu jako veterán <laughs> herního vývoje, takže jestli už skončí úplně, tak bychom mu to asi úplně neměli za zle. Ale není, není vyloučeno, že zamíří do nějaké jiné společnosti nebo založí další nějaké menší studio, zatím opravdu nevíme a třeba nám to uh, sám prozradí v budoucnu. Ale to se bude muset nechat překvapit. Já bych jenom tak asi zmínil celou tu jeho kariéru, protože je skutečně poměrně bohatá. On začínal v roce, tuším, 1990 v Capcomu, kde strávil poměrně dlouhou dobu. Pracoval jako producent na několika hrách, ale nejvíce se spojíme teda s tou sérií Resident Evil, přičemž vedl vývoj toho prvního dílu, který vyšel v roce 1996. Stejně tak potom vedl vývoj toho slavného remakeu, který je asi uh, ještě mnohem populárnější než, než ten uh, první díl jako takový, který remake vyšel v roce 2 A potom vedl vývoj také Resident Evil 4, který mezi fanoušky asi ten vůbec nejoblíbenější díl. A sám se teďka dočká remakeu, který vyjde už za pár týdnů. Poté vlastně, co působil také jako producent na těch dalších, dalších sériích, jako Ace Attorney, nebo i prvního dílu Devil May Cry, tak kromě toho ještě teda vedl vývoj například uh, prvního Dino Crisis, což můžeme říct, že je takový jako rezidentní voz Dinosauri, řekněme, tak to je taky jeho, jeho výtvor. Ale potom už vlastně skončila to jeho část kariéry v Capcomu a založil spolu s několika dalšími kolegy studio Platinum Games, respektive to potom vzniklo vlastně spojením dvou různých studií, ale řekněme, že založil Platinum Games, kde působil pár let a um, stál za vývojem například hry Vanquish a potom už si teda založil to vlastní studio Tango Gameworks, kde působil posledních pár let a můžeme uh, zmínit právě uh, ten survival horror The Evil Within takže jako jeho kariéra je rozhodně bohatá, byť vlastně když jsem se díval na ten seznam, tak on skutečně byl častěji spíš jako producent než vyloženě ten creative director jak se označuje ta hlavní funkce ale když už jako nějaký vývoj vedl, tak to vždycky stálo za to. Takže skutečně osobně doufám, že ještě aspoň nějakou, nějakou tu jednu hru vytvoří, ať už to bude v jeho vlastním studiu, nebo se třeba vrátí do Capcomu, uvidíme. No jako, vzhledem k tomu, že vlastně to Tango bylo jak kdyby jeho studio, tak je vlastně hrozně zvláštní, že ho opouští. Že jo? Mě by fakt docela zajímalo, co je zatím za příběh, protože typuju, že to bude něco takového, o čem se prostě v nějakých jako oficiálních rozhovorech a tiskových zprávách asi nikdy nedočteme. Kdyby měl typnout, tak buď to prostě třeba to mohlo být, že si někdo s někým jako úplně nesedl, a že vlastně tango jako by měnilo nějak toho vlastníka, že on nejdřív Bethesda, potom Bethesdu vlastně koupil Microsoft, kdo ví, a co se tam jako dělo, ten, ten styl těch her, který vlastně to studio dělalo tak se dramaticky změnil, že jo, z toho, jak začínali vlastně těma právě typickýma Shinji prostě hororovejma hrama a postupně se to překlopilo v přesný opak, jako v hudební komedii <laughs> v případě High Fire, až jako výbornou, ale je to prostě úplně jako úplně radikální, jako odlišný žánr. A uh, uh, no, že buď to bych, typoval, že teda se někdo s někým jako úplně nemusel sednout, an, nebo je jako otázka, jestli uh, třeba on, já nevím, no, jestli chtěl jako Jestli chce zase třeba větší svobodu prostě a chce si zase dělat hry bez toho, aby vlastně ho vlastnila nějaká jakoby, korporace. Těžko, těžko říct, ale jako zajímalo mě to, protože samozřejmě je to jeden opravdu z těch jako nejvýraznějších herních tvůrců naší doby. A zrovna třeba já a ty Honzo se zhodneme asi na tom, že zrovna ty hry, které tenhle pán dělá, tak jsou vyloženy naše jako láska, naše krvní skupina. Že jo? Je prostě ne, Resident Evil samozřejmě a on opravdu jako položil základy té série, vlastně jako asi se celkem s plem že prostě ty nejlepší díly byly ty od něj. a další věc, co chci říct, je, že Evil Within, já sám jako velký fanoušek Resident Evil, když jsem hrál poprvé Evil Within jedničku, tak jsem, byl to jeden z těch vzácných případů, kdy jsem od nějaký hry odpadl, jo, Protože já většinou, že jako dlouholetý recenzent, tak jsem zvyklý prostě, je to práce, musím to dohrát, musím to napsat, ale zrovna tehdy to nějak vyšlo, že ten Evil Within jsem jako nepsal já, takže jsem si to jako hrál jsem si to soukromně v úzovkách a vyloženě jsem to jako po pár hodinách odložil, nechal jsem to snad několik měsíců jako stranou. A ten hlavní důvod tenkrát byl, že mě ta hra připadla strašně neoriginální, že mě připadla jako, že je tam, že vykrádá vlastně každá z těch prvních částí, z těch prvních misí, že vykrádá nějaký jiný horor a že je to jako příliš podobný a že je to hrozně nenápaditý a ono Potom, když jsem se k tomu právě později jako vrátil znovu, abych to jako znovu zkusil nějak jako vyčistil ten svůj backlog, tak jsem byl strašně překvapený, když tam přijde ten zvrat, kde vlastně po pár hodinách hraní zjistíš jakoby ten důvod, proč ty uh, typy hrůzy, má to začíná, jsou takový jako kliše, protože ta hra ve skutečnosti honá hrozně klametělem a není to právě jako o tom, že se jak to z začátku vypadá, že se jako hrdina nějak nesmyslně propadá do takových těch nejvíc kliše, jako typických prostě hororových scén, ale je to o tom, že tam jako experimentují vlastně jako v laboratoři na lidech, vyloženě jako sofistikovaným strojem, kterým jim jak kdyby. A řek, řekněme, že jak kdyby uvrhují prostě do Matrixu, uvrhují je do jako nějaký jako kontrolovaný reality, ve který schválně se snaží v těch lidech probouzet co největší strach. A je to jako součást takového jako experimentu na ovládání mysli prostě a tak, který se jako nehezky zvrhne a ty stroje to začnou jako posouvat dál, než by bylo zdrávo tu hranici toho strachu. Vlastně je tam nějaký šílený vědec, pak který se do toho zamotá. Tak to důležité je, že ta hra byla jako mnohem chytřejší, než se na začátku jako tvářila a hrozně se jako potom otevřela, jako že čím pak jako každou další hodinu, co jsem to hrál, tak to bylo zajímavější a zajímavější, jak ten příběh, tak ty prostě levely, ten, ta hratelnost. A ve finále jako jsem z toho, toho odešel, že to je vlastně takový jako sofistikovanější Resident Evil pro náročné. Jako hrozně se mně to líbilo. Jo. A když na to... Mělo to tady ještě výborný DLC, kdyby někdo si to chtěl teďka jako zpětně objevit, tak i to DLC k tomu bylo jako velmi dobrý a velmi dobře doplnilo ten příběh. A pak vlastně, když vyšla ta dvojka, tak ta dvojka k tý nemám jako vůbec žádný výhrady. To byla, to byl prostě takovej, to bylo jako mnohem, řekl bych, že se to jako líp se to ovládalo, líp se to hrálo, mělo to jako soustředěnější, to vyprávění toho příběhu vlastně od začátku, protože už tam byly jako odhalený ty karty, že tam je nějaká ta technologie v pozadí, jak to vlastně jako funguje, že vždycky končí v nějaký laboratoři, tak ten taky, vždycky tam je prostě ta laboratoř s těma vanama, ve kterých jsou naložený ty lidi, kteří se propadají do té falešné reality. A, uh, a to se mi jako strašně líbila, úplně jako hrozně, hrozně, hrozně dobrý prostě survival horror vestu stůl rezidenta s takovým skoro jakože jakoby otevřeným městem nebo malinkým jako open worldem, ale jako nepřehnaným, že uh, to byl takový člověk, to měl pod kontrolou, věděl, co kde už proskoumal, co neproskoumal, bylo to jako dobře umírněný. A je tam teda jeden úplně nezapomenetelný vtipek, jako jeden z nejlepších, co jsem kdy zažil ve hrách, kdy prostě dvě nějaké postavy mají jako vypjatý dialog o tom, jak všichni tady jako umírají, prostě je to hrozný a to v nějaké chvíli uh, řeknou nějaký nesmysl, zaseknou se a oba dva se podívají jako do kamery, jakože na hráče. <laughs> jakože co to říká on. Chvilku jako mlčej a pak se jako povrátí zpátky a pokročí v tom rozhovoru. To, to, úplně jako scéna, nevpadu, který... to, je. <laughs> to, je prostě scéna, to si schválně jako někde na YouTube si to připomeň, protože to bylo jedno z nejlepších probourádí jako ty se scény, co jsem vyhrál protože v týře nikde nic takového není. A je to jenom prostě v té jedných chvíli, jak ten toho přeživšího, co je zabarikádovaný tam někde v polovině hry, prostě v tom baráku a tak právě si s ním jako povídá, že v jedné chvíli toho rozhovoru se ten rozhovor zvláště nasekne, to dvě ty postavy se podívají jakoby proti kameře na toho hráče, co a to říká on. A pak se otočí zpátky a pokračují. No to je jedno, jako to je jenom, že byly tam jako momenty, stejně tak jako tam bylo tohle, tak třeba pro mě úplně nezapomnutelný momenty, je, že jedna ta vlastně jakoby v vozovkách příšera taky takové takový jakoby Um, bílá hmota, bílej slis, tady se tam tak jak morfuje do takových divných věcí, že jo, vlastně takový jako hrozně zajímavý boss, jo. Plus teda potom, a to už jsem taky, myslím, tady někde v nějakém minulém díle tohle podcastu říkal, že, že Evil Within 2, tak má jedno z nejlepších finále jako vůbec, jako co jsem yep. ve hrách zažil. Jako to zadiska, jako dramaturgie, jako jak je jako sestříhaná prostě hratelnost na hudbu a jak to jako graduje, tak poslední zhruba hodina i Within 2 je úplně jako neuvěřitelná, protože tam vlastně Jedna postava je v té jakoby snový realitě a musí se někam dostat a něco udělat a dochází čas a celá ta realita se hroutí. A druhá postava je jakoby v normální realitě, snaží se v té laboratoři udržet ty stroje jakoby v provozu, aby ta první postava mohla něco dokázat, ale mezi tím na tu laboratoř tučí prostě nějaká ta korporace a všechno to tam jako se taky jako hroutí a to a vlastně a co tam jako funguje, že tam se jako rozjede hudební skladba, která jako graduje a do toho ta hra tě přepíná mezi těma dvouma postavama, které se probíjí v těch dvou světech prostě k tomu, aby, aby tu věc jako zvládlo. Je to strašně jako dobře vygradovaný a vlastně to jako dobře hrozně končí jako by emotivně, protože tam jde vlastně o nějaký to... Um, záchranu taky prostě rodiny a tak. A jako hrozně, hrozně nezapomenutelný film. A tu závěrečnou hudbu, co tady u tohohle z toho hraje, tak mám jako v playlistu, který mě běží víceméně každý týden prostě při práci nebo při něčem, tak jedna jako z mých nejoblíbenějších skladeb jako z her. Takže co jako jsem chtěl říct tady to velkou, uh, velkou, prostě tady, tím řeči, tady řečí je, že Shinji Mikami udělal prostě úplně výborný hry. Samozřejmě, jako vždycky, není to jako, že jeden člověk udělal tu hru, tu hru dělali jako stovky vývojářů, velký týmy, ale prostě on to nějak jako kreativně vedl. A ten jeho rukopis je jako hrozně osobitej, jako citelný, prostě člověk pozná, když je survival horror od Shinji Mikamiho. A já teda jako bych byl hrozně rád, kdybychom si ještě někdy v nějaký survival horror prostě novej od něj, od něj, zahráli. No. A vlastně musím říct, že na konto toho jsem teďka i trošku jako smutný z toho, že se si nemyslím, že se jako dočkáme Evil Within 3 a, pokud ano, tak to asi bude jako no, prostě poznat, že to, že to jako dělá někdo jiný, kdybych si měl typnout. No. Ale jak, jako, jak, vždycky říkám, prostě raději vždycky nový IPčko, Novou hru, nový příběh, nový svět, prostě a než pokračování čehokoliv. Takže pokud učení žmíkami ještě nějak to zaonačí, aby mohlo udělat ještě nějaký jakoby, uh, survival horror, tak uh, tak to nakonec jako všechno zlý bude zase k něčemu dobrý. No to je stejný případ, jak ten minulý týden, kdy jsme se uh, bavili o pánovi, který má na svědomí moderní uh, reboot X-Komu, že jo, tak a, a Midnight Suns, tak ten taky. Prostě pokud udělá něco v tomhle duchu někde jinde a bude na tom mít třeba větší právě jakoby kreativní svobodu a bude se mu to líp dělat, tak možná je jakoby i v tomhle případě prostě všechno zlí něčemu dobrý, no. No s tou trojkou, Juli, ten otázka, jak to dopadne, ono teda ty hry, myslím, jako nebyly moc finanční, úplně úspěch, takže tam ani po téhle stránce asi nebude úplně motivace. Na druhou stranu, jako když už by se do toho pustil, tak by se nebál úplně o to řekněme, vedení, protože uh, direktor té dvojky byl John Johanas, který teď dělal i ten High fi Rush, takže to si myslím, že nějaká záruka kvality tam jako je. A k té dvojce teda já osobně, ne, jestli to vidíš vyloženě takhle, ale mě, mě, ta hra bavila víc než ta jednička a myslím, že jsem asi v menšině, protože vím, že většině lidí se líbí víc ta jednička, která je takový víc jako ten pravý survival horror, ale ta se jsem líbila právě po stránce toho příběhu hrozně a jak už jste zmínil to finále, tak to vidím úplně stejně. To finále je jako neskutečné a do dnes na to vzpomínám. A působí to skutečně jako z nějakého filmu a to přepínání kamery je prostě úplně neskutečný, takže doufám, že, že, té trojky se někde dočkáme, no. Ale Honzo, a uh, ví se nějaký spekulace, co bude dál jako s tím studiem, jako přece jenom je to docela velký jméno. Jako Stanley Gameworks upřímně, nevím, tam se, co se týče, jako ještě, co říkal Mikami před nějakou dobou, tak právě chtěl dávat prostor těm jako mladým, mladým vývářům s tím, že budou dělat i nějaké menší projekty a nejenom větší. Což jsem původně myslel, že bude ten High Fire Rush, ale to vypadá, že High Fire Rush byl skutečně jako jeden z těch větších projektů, protože na tom pracovali snad pět nebo šest let takže to asi nebylo, nebylo, úplně ono, takže nevím úplně, co si mám představit pod těma menšíma projektama. Nicméně, jak už říkal Martin, jako to studio se hodně transformovalo z toho, co to bylo původně, že prostě vydali to i vůli ten jedničku dvojku. Až se dostali přes Ghostwire Tokyo, což samo o sobě už je taková spíš akční hra, až po vyloženě tady jako takovou jako, no řekněme komediální akci High Fire Rush. Takže Uvidíme, co bude dál, jestli se ještě vrátí někdy k, hororům, nebo budou zkoušet různé další věci. To, to, je otázka, ale myslím, že zatím nejsou ani žádné spekulace, protože jsem nějakou dobu jsem mluvil o tom High ještě než se to oznámili, ale jinak skutečně si myslím, že se momentálně neví, co, co, v tom týmu vzniká. Tak někteří z vás se možná ve čtvrtek stejně jako my dívali na State of Play, kde Sony představovala některé svoje hry, ale i hry třetí studií. Ze začátku to bylo hodně zaměřené na virtuální realitu, na nový headset, který Martin taky zkoušel a brzo vám ještě o něm něco poví. Bylo tam představeno několik her, určitě vás tady nechceme zahlcovat všema těma názvama. Byla tam třeba jedna docela zajímavá, která by měla být založena na knize Nadace od Isáka Asimova. Byla to jenom kratička ukázka, takže spíš časem se dozvíme víc. Co se týče těch her mimo virtuální realitu, určitě tam bylo, byla velká věc oznámení data vydání Baldur's Gate 3 taky byla velká zpráva to, že to vyjde rovnou i na PlayStation 5. Mimochodem jenom zajímavost, zrovna nedávno se k tomu vyjadřovali vývojáři ze studia Larian, kde vysvětlovali, že to vyjde i na Xbox, takže rozhodně to není tak, že by tahle série nebo tohle studio začalo postupně spolupracovat na nějakých jenom exklu konzolových exkluzivitách na PlayStation. Pak tam byl taky trailer, nebo spíš delší ukázka hraní a taky nějaký popis vývojářů k nové chy chystané hře Suicide Squad Kill the Justice League. A tam bylo docela zajímavé, že oznámili, že single player vlastně bude fungovat jenom na internetovém připojení, což je vždycky u her trošku nepříjemné, zvlášť, že třeba jsou s tím nějaký problémy. Uh, ale uvidíme, uvidíme, jak to bude fungovat, taky jak, jak to bude stabilní. A hlavně jsme to teda ještě nikdo z nás tady nehráli, tak těžko soudit. Každopádně uh, byly tam i takové menší hry a mohlo by tam jako leco zapadnout, tak já bych ráda vám jenom tak jako zdůraznila nebo tak jako vypíchla dvě takové menší uh, projekty. Přičemž první se jmenuje Humanity je to puzzle hra uh, od lidí, kteří, nebo od studia, uh, vydavatele, který uh, dělal i uh, Tetris Effect nebo Res Infinite. Uh, tahle hra momentálně, když to natáčíme, tak má na Playstationu i demo, které je hratelné ve vr ale i bez vr takže pokud nemáte headset, není to problém. Uh, je to hra, která spočívá na tom, že hrajete za takového malého rostomního Pejska, předpokládám, že to je Shiba Inu, protože studio je japonské, a vlastně vedete dlouhý zástup lidí, kteří jsou ale takový bez, bezmyšlenkovitý lumíci. Vedete je vlastně skrz různé překážky, kde je potřeba občas skočit, občas se vznášet, občas obejít nějakou další překážku, která je moc vysoká, a vedete je za světlem. A v podstatě v rámci toho dema je tam, myslím, asi 10 úrovní, kde si člověk může vyzkoušet docela dost. ve výsledku vždycky, když vlastně se povede člověku převíst ty lidi, tak vznikne často taková jako nádherná, osově souměrná, jak to říct, skoro, skoro to vypadá jako nějaký obraz, kdy vlastně ty lidé třeba lítají ve vzduchu nebo skáčou za sebou, protože oni vdou v takovém jakoby nekonečném sledu, nekonečném proudu. A když se jich teda dost dostane do toho světla, tak jste jako uspěli, vyhráli, můžete to samozřejmě si zopakovat. A to, ta Hra působí strašně zajímavě. Myslím si, že uh, mu nemusí být úplně pro každýho. Je pravda, že na některých úrovních jsem se zasekla na docela dlouho, povídala jsem si pro sebe, jak blázen, ale myslím si, že hrozně to stojí za, za vyzkoušení, protože když třeba někdo nemá rád puzzle hry, protože tam musí, já nevím, uh, počítat něco, kreslit si něco bokem, tak to tady úplně podle mě nefunguje. Navíc si myslím, že to může být i hodně zajímavý právě v tom VR-ku. A každopádně demo je momentálně venku, je to nějak časově omezené, nevím přesně jak, ale je možné, že zatím, co nás posloucháte, tak si to ještě můžete vyzkoušet. A venku by hra měla být v květnu. A ten druhý menší titul, který byl velice zajímavý, ten se zatím my vyzkoušet nemůžeme, ale vyjde už 21. března, takže celkem brzy. Tak ten se jmenuje Chia, je to akční adventura uh, Open World, uh, kde hrajeme za takovou malou holčičku ve třetí osobě, která proskoumává ostrovy, které jsou inspirované Novou Kaledonii. Uh, takže taková ta oceán je oblast na východ od Austrálie a zkoumá ostrovy a snaží se najít svého otce, který byl unesen. A mezi tím má takovou jako schopnost, kdy může ovládnout nějaké zvíře nebo předmět a pomocí toho řešit zase pazly. Já působím už možná trošičku jako uchylák na puzly, ale řeší tam různé hádanky, musí tam občas i bojovat. A vlastně to posednutí těch zvířat nebo předmětů je přesně to, jak to pak vyřeší. Že byl tam třeba příklad, že může tak jako ovládnout nějaký opejska vyhrabat písek, najde poklad a tak. E, jako působí to takhle trošičku jako dětsky, ale pořád je to krásně malované, je to e, na první pole taková relaxační, pohodová hra. E, zajímavostí ale je, že e, na tom State of Play jsme se dozvěděli, že to taky vyjde hnedka, okamžitě e, v katalogu pro předplatitele PS Plus Extra a samozřejmě Premium. Což není úplně u Sony obvyklé. Loni vlastně to bylo jenom v případě taky takové menší hry Street, uh, jestli si to dobře pamatuju. Uh, zatím nemám úplně jako informace, že by to měla být nějaká tradice nebo jako změna v politice, přiblížení se Game Passu v Xboxu a tak. Uh, Spíše je to asi jenom takový příjemný bonus, ale uvidíme, necháme se překvapit. Každopádně, pokud někdo máte tohle předplatné, je na 20. března, to tam automaticky bude s vydáním. Jako, či já vypadá moc, moc pěkně. A tím, že to je v tom plusku, tak si to rád vyzkouším. Ale jak říkáš, myslím, že to bude skutečně spíš jako výjimka, že se nebude vydávat tady ty, ty, hry v tom plusku. Oni to skutečně bylo pokusen, bylo to jenom to stray. Teďka či já, a že to budou prostě takové menší hry, Vlastně možná už to udělali, jestli se nepletu u Fall Guys, které vyšlo snad v roce 2020, nebo kdy, kdy to vycházelo, to bylo jako obrovský hit a zdá se mi, že to vycházelo v PlayStation Plus a že díky tomu se zahrálo hrozně moc lidí. Takže jsou to skutečně takové výjimečné případy, ale většinou, když už tam něco dají, tak prostě je, je to pak jako dost fajn hra, takže takže to je super. A co se týče toho humanity, tak to, když jsem se dal to studio v play, tak jako když se tam objevil, tak jsem říkal, co, co to se prostě vlastně, co to je. Vypadá to fakt jako, musím to říct, prostě vypadá to hnusně, jo. Ale věřím tomu, že mechanicky to vlastně může být docela fajn, když, když si to člověk zahraje. a, a že je to vlastně zábava. Jinak teda za sebe musím ještě zmínit, že jsem na Steel Play objevil Resident Evil 4, protože co by to bylo za podcast, <laughs> než, když bychom tu hru nezmínili, kde v tom traileru ukázali výváři opravdu jako spoustu nových věcí, které dosud zatajovaly lokace vlastně z pozdější fázy hry. Předtím jsme se rozvěděli například to, že, že Luis Sera, který byl předtím takovým, jako, jako byl vedlejší postavou takovou menšího rázu, řekněme, ta, který bude hrát opravdu velkou roli, bude doprovázet Iliona v nějakých, v nějakých lokacích. Takže to vypadá moc zajímavě A ještě více na to těším než předtím, protože jako to se ukázali, je to prostě taková ta správná kombinace toho, že jako je to fakt v jedné té předloze a zároveň to upravili jako tam, kde si myslím, že to bylo potřeba z, různě zmodernizovat a tak podobně. E, plus jsme se dozvěděli, že po vydání vlastně tam dorazí ještě ten režim Mercenaries, což je různě taky fajn přídavek. To bylo i v tom posledním díl Resident Evil Village a zároveň, že teda už brzo má dorazit demo, byť zatím neznáme přesné datum. No jo, no tak vy Stefan, už jste fanoušci Resident Evil, že jo? <laughs> <laughs> ta humanity to je to určitě jako zajímavá věc. Já třeba jeden jakoby z mých oblíbených zahraničních influencerů, tak je Kyle Bosman, který se proslavil nějakých deset let zpátky tím, že tenkrát vlastně pro magazín Game Trailers a potom pro Spike TV, kde třeba kromě jiného tenkrát začínal i Jeff Keely a začínala tam vlastně jakoby Game of a tak dál, tak tenkrát Kyle Bosman tam dělal to, že vždycky, když proběhla nějaká ta konference herní, tak on dělal jako její, jí jako vystavoval vysvědčení takovým hrozně zábavným jako způsobem, říkal prostě, on to vlastně dělal vždycky na dvě části, vždycky před tou konferencí tak měl by pořád, kde natočený, kde jako vykládal o tom, jako tohle tam udělejte a tohle tam nedělejte a bude to jako úspěšný a pak, když to skončilo, tak tomu právě vždycky dal vysvědčení, bylo to jako hrozně zajímavý, hrozně zábavný ty jeho videa, on je prostě, on má ohromný talent na to, a hrozně zábavným způsobem rozbírat vlastně jako dost jako seriózní a zasvěcený jako biznisový věci prostě o tom, jak jako funguje herní průmysl a jak obzvlášť jako funguje prezentace. Um, marketing, prostě jako by videoher vlastně a tak. Jo. A tak on rozebíral samozřejmě, teď on má svůj vlastní kanál, myslím, že se to jmenuje Delayed Input, a, něco jako a, opožděný příspěvek nebo tak něco, a, volný příklad. A tak tam právě komentoval to State of Play a, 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 a u toho humanity říkal, že bylo taky jako hrozně zklamaný tím, jak to vypadá, protože a, tu hru má na svědomí vlastně tvůrci. Tetris efekt fenomenálního vlastně zpracování Tetrisu, který jakkoliv to zní sněžně tak je jako úžasný audiovizuální zážitek a je to hrozně jako zenová hra, úplně jako co prostě to si člověk zapne a zjistí, že jako uteklo pět hodin a ani nemrkl. A taky jsou to ty sami autoři, co udělali Res vlastně, což je taky velmi jako, jak to říct, úplně jako proslavený, kultovní, prostě audiovizuálně velice své rázný pucle, který zvlášť teďka v té virtuální realitě jako funguje úplně jako neuvěřitelně dobře. A na to konto prostě mu to humanity přišlo, že to jako není na té úrovni, kterou by od těhle, těhle lidí čekal. Ale já hrozně rád slyším, vlastně, že ty, když jsi vyzkoušel demo, tak nakonec jako dohrála všech deset úrovní, co tam bylo, a že, že, že tě to vlastně jako hodně bavilo. Jo. Že myslím, že to, to, jako platí možná třeba i právě i o tom, o tom rezu, že to jsou hry, které je hrozně ošemetný nějak jako vysvětlit nebo prodat jakoby videem, protože ten zážitek je ve skutečnosti jako v té kombinaci hlavně jako dominantně ta hratelnost a pak jako ten audiovizuál nějak jako pohromadě. A je to, dokud člověk to jako nehraje na vlastní ovladač, tak prostě to nejde dobře posoudit, takže rád slyším, že to tady ten ten test uh, jakoby na vlastní ovladač, že, že to tím testem to by prošlo. A uh, musím se snažit taky ještě k tomu demo dostat. No a co se týče tý uh, Jo, jak skloňovat či a prostě to ani, ani to asi budu zkoušet. A, a, tak jako výborná připomínka od Honzi, že vlastně zatím to bylo tak, že když už to nejdala nějakou jakoby, hru, že launchovala rovnou a i v tom jejich předplatným, tak to většinou jako byl velký úspěch. Jo, že Fall Guys si nemusíme říkat, že to tenkrát jako byla jako nepochopitelný čísla, vlastně malý studio přes noc vyrostlo jako do jako m, studia s prostě s mnoha milionovým megahitem, který jako vlastně do dneška nějak jako úspěšně funguje, jako jedna z těch nejúspěšnějších her toho tohohle z toho typu. A, tak teda to Stray, jako tam, my jsme o tom jako dneska mluvili ve že to byla taky taková jako menší hra, ale no, ona to byla menší hra, která jako Loni byla všude možně nominovaná na hru roku, že jo? <laughs> Že jako mezi těma indie hrama jako loni zazářila jako velmi, velmi a si myslím výrazně. Takže ta čia jako rozhodně má taky potenciál překvapit a takový to, že to jako vypadá trochu jakoby dětsky nebo prostě dětinsky. Já si myslím, že to je jako záměr, jo? že asi nejsem si úplně jistý, že to je hra zaměřená nějak jako na... O jako masový publikum všech věků a tak dále. Jako samozřejmě, já nevím, stejně tak jako třeba dospělí rádi čtou pohádky nebo, nebo se dívají třeba na animáky od Disneyho, a tak jako si to můžou zahrát. A myslím si, že to je jako primárně právě mířený jako na mladý a že se snažíte ta hra být taková že to je jedna z takových těch her, co se snaží mít nějaký jakoby, pozitivní poselství. Jednak o tom, že jako poznáváš ten svět, tu přírodu, ty zvířata, ty lidi tu kulturu a jednak o tom, že všechno to jako poznáváš a interaguješ s tím víceméně jako hodně nějakým takovým jako pozitivním mladění. z toho, co jsem viděl v těch trailerech, tak to prostě holčička, která žije někde na ostrovech a snaží se pomáhat prostě lidem i zvířátkům kolem sebe. Jo, je to takový. Ještě nechci teda. Nemám to právě úplně možná tak na stranu, jak bych měl. Mám pocit, jestli to není, že ten vývojářský tým, co zatím stojí, tak Uh, je někde jakoby z nějaký tady tyhle uh, já nevím, prostě um, karibský nebo ostrovní nějaký oblasti, že to jako jsou... Mám, mám pocit, že možná se mi to plete s nějakou jinou hrou, ale mám pocit, že to tak nějak bylo, že to bylo jako uh to byli vývojáři, kteří tam chtěli jako udat i nějaké takovéhle věci, ale ať už tak nebo onak, je to prostě a, hra si myslím jako cíleně mířená prostě na, na mladší publikum s vyrozeně jako pozitivní message a zase jo, mezi tou záplavou často jako dospělých krvavých videoher a, to, a, a, podobně, tak je to takový jako pohlazení po duši, vypadá to jako hrozně hezky, hrozně milé, hrozně příjemně a sám se jako na to těším, že se, že se u toho prostě odreaguju, no. A poslední teda je jako ještě poznámka, když jsme teda zmínili tu sui tak tam je samozřejmě bylo jako hrozně zajímavý sledovat třeba ty reakce na tu hru vlastně pod tím naším článkem na webu. Tam se docela, jako docela rozjeli ty komentáře, vidět, že hráči mají trošičku strach z toho prostě live service modelu prostě, že. Uh, tam je jako teoreticky víc, uh, víc jako rizik s tím spojených a jedno je třeba to, že pokud je to jako always online, tak ve chvíli, kdy skončí nějak jako podpora ty hry a vypnou ty servy, tak už si ji teoreticky člověk jako nezahraje, nevrátí se k ní, což by mohla být škoda, protože byť ta hratelnost jako z těch videí taky jako vypadá člověk se to musí zkusit na svůj hodat, vypadá to jako hodně divoce, všechny ty čtyři postavy tam víc, jako víc létají než chodí, mně připadne, nebo víc prostě skáčou, lítaj, než, než chodí, což je jako dost nezvyk prostě na pohrách uh, po hrách, jako je, byl právě třeba ten Batman, nebo um, ještě co byla ta uh, nedávno, dávno, nevím, Knights, prostě a tady tlensty, uh, tak uh, ten příběh, který jste tam jako úspěšně tam ukázali, vlastně kus toho příběhu, tak má určitě potenciál. Nejenom proto, že je ten příběh zajímavý tím, že vlastně zloduši jsou tentokrát ty superhrdinové, který ten zloduch jako obrátí na svou stranu, ale hlavně proto, že to video jakoby potvrdilo to, co je i v titulu, v názvu té hry, jo. ta hra má jako podtitul, prostě zabíte Justice League, prostě zabíte Ligu Spravedlnosti, a tak vlastně ta scéna, kterou oni ukázali tady na tom Landstone, tak byla, že vyloženě tam Diana jako Wonder Moment, tak tam tím svým lasem pravdy, nebo jak se to jmenuje, tak tam chytila prostě toho, toho zlýho fleše, zo zombie fleše, jak tomu říkají prostě a, a z něho informace, jak to můžeme zastavit, jak, jako, jak, jak vás můžeme zastavit a on prostě se na chvilku teda probral z toho svého zlého módu, podíval se jí prostě do očí a řekl, hele, musíš nás zabít. My musíme jako umřít, jestli chcete jako zachránit, zachránit svět. Musíš zabít prostě mě, musíš zabít Batmana, musíš zabít Supermana, prostě musíš nás zabít. Jiná cesta prostě nevede. A byl to takový jako docela moment, který mi se líbilo, kromě toho, že samozřejmě ty samotné dialogy měly nějakou váhu, tak si myslím, že to byl moment dobře zvládnutý právě i jako filmově, včetně hudby a tak, že jsem se říkal, ty jo, ten příběh prostě by mohl být dost dobrý. <laughs> jo, jak to bude s tou hratelností a s těma live service prostě věcma a tak dál, to, to se jako ukážel, rozhodně furt jako platí, že prostě jsem na tu, na tu hru prostě zvědavý. no. Tak, tak uvidíme. Jako já mám trošku problém, že já už jsem skoro alergická na tady ty spojení jako hra, jako služba a podobně a vždycky jsem u toho strašně opatrná. Jako nechci to odsuzovat předem, ale... Uh, fakt všechny ty game passy a tak a člověk za to přece jenom zaplatí nějaký peníze, jako může to být povedený, právě nechci to nějak soudit předem, může to být fajn, ale minimálně třeba to neustálý připojení na internet, jako pamatuju si, jaký s tím byly problémy třeba u toho Gran Turisma někdy, loni, kdy vlastně kvůli tomu, že nebylo připojení, tak to lidi prostě nemohli hrát, přitom se za to zaplatili a chtěli to hrát. Tak jako teďka nemyslím ani nějak tady Suicide Squad, ale trošku doufám, že se od toho v budoucnu u jiných her třeba upustí, no. Aspoň no, od tohohle. No, já jsem jako hodně jsem sledoval ten diskurs vlastně, který o tom běžel uh, vlastně na sociálních médiích, ono... Uh, ten Twitter třeba, když se ho člověk dobře nastaví, když jako followuje ty správné lidi prostě a, nejde moc hluboko jako do takových těch toxických fanbojovských jam, které tam občas jako jsou, a tak prostě ve skutečnosti tam jsou víceméně všichni zahraniční herní novináři, a většina jako zahraničních třeba vývojářů a tak dále. Jak říkám, když ten člověk jako followuje ty správný lidi, tak vlastně si může dostat ke spoustě jako fakt zajímavých názorů od zajímavých lidí. A já jako co jsem to tam jako sledoval vlastně ty reakce tak jako je velká pravda že Hodně těch lidí bylo nešťastných z toho, když vidělo, že prostě tady v té superhrdinovské hře budeš muset sbírat jako vybavení, jako vyloženě barevný lůd a prostě vylepšovat si čísilka jako na každý prostě kusy, a nevím, zbraní a oblečení a tak, jo, že je že, to prostě taková jako zbytečná mechanika, která se jako nehodí k té myšlence, že člověk hraje nějaký superhrdiny nebo superpadouchy, který by sami o sobě měli mít nějaké schopnosti a nepotřebují si prostě někde vylepšovat jako uh, prostě čísilka. A zároveň říkali, jako připomínali, že prostě superhrdinský příběhy bývají nejzajímavější i v těch videohrách, bývají nejzajímavější právě jakoby těma příběhama prostě. A že ve chvíli, kdy se ta hra na to soustředí, kdy se soustředí na ten příběh prostě a na nějakou fantazii toho dát ti ten pocit, že seš jako ten hrdina, tak vlastně je úspěšná. Jo? To se týká těch Batman Arkham Asylum, Arkham City prostě, týká se to. A uh, teďka nedávno, já myslím, že to jsou už dva roky, uh, Guardians of the Galaxy, který jako velmi překvapili právě tím, jak to bylo jako vyloženě kvalitní hra, že i kdyby člověk neznal vůbec nic prostě ze světa Marvelu, tak zahrát si samo o sobě tu videohru Guardians of the Galaxy byla jako výborná prostě To příběho, jako. Jak to. přesně můj případ a skutečně jako Marvel jde úplně mimo mě, vůbec jako tyhle věci a Guardians of the Galaxy jsem se neskutečně užil No a že, že jakoby ta, ta, jo, ty reakce na to Suicide jsou jako v tomhle duchu, jo? že prostě superhradinský hry dělejte tak, že jako si soustředíte na příběh, ne na nějaký jako sbírání lutu, prostě a vylepšování statistik, to si jako schovejte do nějakých prostě RPGček a úplně jako jiných žánů, jako třeba s bezejmenýma postavama, kde je to jako o tom, že ty postavy když jako z, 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 zero to hero prostě, že z nějak postupně děláš toho boha, ale ty superhradinský hry by prostě měly být jako opřený možná vojný pilíře, no, ale a, uvidíme, no, jako z, zase, jako v, jsou tam prostě věci, které vypadají hodně lákavě, jak jsme se bavili a jsou tam věci, kterými prostě jako nejsme úplně jistý, tak prostě uvidíme, no. A, musí se nechat, jestli se nepletu, jsou to, a, říkám to dobře, jsou to rockstyry, myslím, co to dělají a vlastně to studio, co to dělá, tak jako jejich jakoby portfolio je velmi kvalitní, jo, že... A, rozhodně jako po téhle stránce tam prostě nějaký m, prostě záruky záruky jsou, no. Tak, tak, uvidíme. Na závěr, já jsem se chtěl teda ještě vrátit k PlayStation VR 2 a k novému headsetu pro virtuální realitu na konzoli PlayStation 5. A, protože ačkoliv my jsme ho vlastně v redakci měli už k dispozici několik týdnů, tak do prodeje se dostal teprve minulý týden. A s tím, jak se konečně oficiálně dostal do prodeje, tak teprve vlastně s tím zahájením prodeje, tak některé ty hry konečně uvolnili ty peče, který má vlastně do těch, do těch některých očekávaných velkých titulů přibyl ten režim pro virtuální realitu, který nebylo možný dřív jako by, vyzkoušet. Obecně to vypadá, že ten start vlastně tady téhle nové platformy proběhl poměrně úspěšně. Co jsme třeba psali v článcích na webu, tak vlastně X Zone hlásí trojnásobný prodeje na ten launch oproti té předchozí generaci PlayStation VR pro PlayStation 4. Takže jako trojnásobný nárůst to je prostě docela hodně. Když si do toho připočítáte, že tenkrát to bylo něco, co bylo poprvé, že teoreticky lidi mohli být jako víc víc vydaví a tak dále. Jako, jsou argumenty pro jedno i pro druhý. To důležitý je, že výsledek je prostě trojnásobný prodej oproti uh, předchozí virtuální realitě konzolový. A já třeba vím, že já jsem um, jedna z věcí, která je jako drobná, taková ta pet peeve, jak se říká, taková ta jako drobná výtka prostě, je, že je poněkud jakoby nepohodlný nabíjet ty sens ovladače připojováním prostě k těm drátům. A tak já jsem se snažil si koupit tu nabíjecí stanici, do které jenom prostě ty ovladače jakoby zaklapnete, která není přímo jako v balení, teď si to virtuálně na tom si to koupit zvlášť. Tak jsem se snažil si ji koupit, když jsem, že je vyprodaná. <laughs> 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 že, že očividně jako ten, ten zájem o to tady prostě je, být to možná jako zatím není příliš, příliš uh, masová záležitost. Těžko říct, ty čísla nám zatím nikdo neřekne samozřejmě. Musíme si počkat na nějakou tiskovou zprávu přímo jako od Sony nebo něco takového uh, z toho globálního trhu, aby jsme se dozvěděli nějaký čísla, ale a z toho, co jako vidíme, tak to vypadá, že zájem o to rozhodně je. Ona konec konců je dobrý si připomenout, že vlastně ta předchozí generace PlayStation VR byla jako jedna z nejúspěšnějších vlastně platform, čistě kvůli tomu, jak masově rozšířený ty konzole jsou a jak velký tam je to publikum prostě. tak se to jako tenkrát prodávalo hodně, hodně dobře, bylo to ho, než vlastně nastoupil pořádně ten, ten quest, který je staví na nějaké jednoduchosti, jak grafický, tak ale i v tom používání, že Quest samozřejmě nemá kabel. No, nechci se do toho příliš zamotat. To, co chci, to, co chci říct, je, že my jsme na webu vydali velký článek, který vlastně zhrnoval a, naše dojmy z hraní všech těch, nebo skoro všech jako těch launchových titulů, ke kterým se nám povedlo dostat. Je tam opravdu jako spousta, spousta her. A takový jako trošku nečekaný vlastně černý kůň celý ty startovní nabídky pro tu platformu, tak nakonec je hra od prostě relativně neznámého malinkého studia, která je celá jenom o tom, že jezdíte na vodě na kajaku. On je se to Kajak VR Mirage, je to plný název té hry. A je to prostě o tom, že sedíte na kajaku, máte v ruce samozřejmě jakoby takový to, že dvoustranný pádlo a prostě pádlujete a tím jako se na, tom kajaku rozjíždíte vpřed a otáčíte na strany a tak dál. A ta hra vám vlastně nabídne, tak jak já nevím, třeba nějaký bojovky nebo závodní hry, tak vám nabídne několik jako arén nebo prostředí, ve kterých si to kajakování můžete užít. A pointa je, že zaáte A teda tím, že to je jakoby takhle soustředěný vlastně na takovou relativně jednoduchou jakoby, aktivitu vždycky, kde jste třeba i jako sami v tom prostředí, tak oni si mohli dovolit hrozně propracovat to prostředí. Jo. A opravdu použili jako tu metodu fotogrametrie, kdy vlastně vy jako nafotíte nějaký objekty, třeba skály nebo rostliny nebo něco takového, tak jako vyloženě jako vyfotíte, že máte jako fotografie, a ty fotografie potom nalepíte vlastně na ten 3D objekt, který je taky je třeba nafocený, naskenovaný vložně v 3D z té reality. Ten výsledek je, že to, na co se díváte v té jakoby grafice, tak není něco, co někdo jako udělal ručně, jako že to jako namaloval nebo vymodeloval, ale je to vyloženě jako zdigitalizovaná fotografie. Takže když se rozdílíte v té kolem sebe, tak máte pocit, že se díváte na reálný svět, že tam není žádný kompromis, že to fakt vypadá prostě jak oživlá fotka, trojrozměrná oživlá fotka. Jo. Je to, to je jako velký zážitek, je to dobře vidět vlastně i na většině těch screenshotů a videí z té hry, když se na to jako podívá, tak to fakt vypadá jako velmi, velmi přesvědčivě a zároveň ten koncept toho pádlování na tom kajaku je věc, která hrozně dobře sedí do té virtuální reality s tím, že ona má právě že ho, hodně precizní snímání vlastně toho pohybu a to jak na té kameře, tak v těch ovlačích, takže ta, ten, ten váš dojem z toho, že opravdu jako velmi přesně ovládáte ten kajak, jeho jako úhel, rychlost, prostě to, jak jako moc zaberete, jak rychle, jak silně, jak hluboko prostě v té vodě, tak to všechno tam jako působí velmi, velmi přesvědčivě a pohromadě ještě s tou haptickou vody jo, jak v těch ovladačích, tak, tak i v té helmě, tak ten zážitek z toho hraní tady prostě blbosti jako na kajaku, tak je jako jeden jako z nejpřesvědčivějších, nejlepších, co můžete mít. A je to hrozně příjemný v tom, když to třeba chcete někomu ukázat, tu virtuální realitu, kdo v životě žádnou neviděl, tak je to dobrý v tom, že ta hra má vlastně režimy vyložené jako volné jízdy, kde není žádný čas, není tam žádný újíčko, není tam vůbec nic, jste prostě sami na té vodě a můžete si pádlovat v klidu, jak chcete, kam chcete, pomalu, rychle, prostě se rozlížet, co, co, jako chcete. A pak samozřejmě jsou tam nějaký závodní režimy, kde jedete na rychlost, prostě nějaký kličkujete nějakýma dráhama někde v džungli nebo mezi ledovcema, a ať už proti svýmu vlastnímu jako času se snažíte překonat, anebo vyloženě proti živým hráčům, kde oni mají třeba i opravdu jako fyzikální kolizi, a uh, když se srážíte s těma dalšíma hráčima tak vás to jako odhazuje a musíte to jako řešit uh, je to je to dost taky třeba tam věci že když podjíždíte vlastně, jakoby, když zaplavete jakoby do jeskyně nebo pod ledovec, tak musíte opravdu se jako zohnout, prostě, jinak se vám zase že se zaseknete, doslova se vlastně zatrhnete o svou hlavu a ten ovlač se vám, teda ta helma se vám zachvěje na hlavě, že, že jste se jako narazili hlavou do stropu a nemůžete projet dál, prostě jste zaseklí o tu svou hlavu, musíte se jako sklodit. <laughs> Jsou takové ty jako efekty, co prostě umožňuje ta technologie a je to ve skutečnosti, když si s tím člověk hraje, tak je to fakt jako zábavný a pohlcující a krásný. Jo. A nicméně, to hlavní, co já jsem chtěl jako zmínit, o čem jsem, už jsem chtěl promluvit, že mi to hrozně překvapilo, a tak je, že jak vlastně jako se konečně teda uvolnili ty peče s těma VR modama do těch, znovu říkal v tom článku, velká trojka. Jo, velkých, vlastně velkých, oblíbených prostě her, který existovali už předtím ve 2 tak teď dostali jako s příchodem toho systému, tak dostali VR podporu. Um, jedna z nich je Gran Turismo, tam prostě pokud máte rádi závodní hry, tak uh, zahrát si Gran Turismo 7 ve virtuální realitě t, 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 to je jako úplně jako do, dokonalý zážitek, jakože i já, který třeba ty závodní hry nejsem, nejsem tolik vysazený, tak jsem fakt musel uznat, že ten zážitek z toho, když třeba míjíte jakoby uh, protivníka prostě na ty, na ty závodní dráze a cítíte, jak projíždíte kolem něj a máte strach, abyste se s ním nesrazili, tak je úplně nejpocit ve chvíli, kdy na to jakoby koukáte těma vlastními očima, máte fakt pocit, že jste se málem srazili, je to jako velký Velký zážitek, ale pak jako takový ty drobnosti, jako že když se chcete podívat do zpětního odcátka na jedný nebo na druhý stán, tak se fakt musíte naklonit a podívat se tam, jako natočit tam tu hlavu, podívat se tam těma svýma očima, jako <laughs> je to, uh, to jsou taky drobnosti, které a hrozně jako dodávají na tom zážitku, že fakt sedíte v té kabině toho, toho auta, jo. plus třeba, co já jsem vůbec nečekal, jak silně působí, když, já jsem měl nějakou... Uh, trať někde v Anglii, kde to bylo, že jako pošporno, že poprchává a pak jako na chvilku mezi mrakama prosvítlo slunce a části té trati osvětlilo jakoby slunečníma paprskama. A ten zážit, když jako jedete v tom v té kabině toho auta nebo v tom kokpitu prostě toho závodního auta a teď jako projedete skrz ten sluneční paprsek a vidíte, jak vám to přejede po té palubovce, po volantu po vašich rukách dozadu přes ty sedadla, ten jako pocit, že tam jako sedíte, že se jako hýbete jako reálným prostředím ku předu a že to jako nějak ujíždí kolem vás prostě a tak dále, to bylo jako hrozně silné. Jo. Takže já si myslím, že pokud někdo má jako rád závodní hry, tak vlastně tady s tím VR modem, který je jako zdarma pro majitele prostě PlayStation VR, takže to je jako vyřešeno, že jako v několik měsíců <laughs> má co hrát. Jo. Ještě větší překvapení, co jsem fakt jako vůbec mě to totiž nenapadlo, co to s tou hrou udělá, tak je VR režim pro No Man's Sky. No Man's Sky je, jak to jako pojmenovat ten žánr, je to prostě vesmírný nějaký polo polo rpgčko kde je to základ té že je celá generovaná, nebo víceméně jako skoro celá je generovaná, takže každý každá galaxie, každá sluneční soustava, každá hvězda, každá planeta, to, co na té planetě žije, to, jaký jsou na ní suroviny, to, jaký tam jsou jeskyně, to, jaký tam jsou vodní plochy, všechno je jako náhodně generovaný. A je to vlastně nekonečný, je to jako nekonečně hluboký, že vy jako můžete furt letět tím vesmírem, furt dál a furt objevovat nový a nový prostě generovaný jako planety a tak. A jednou jako vlastně cena, kterou za tohle jako ty tvůrci zaplatili, protože celá tady ta šílená nekonečná vesmírná hra má, já jsem si, když jsem to instaloval vlastně, jak jsem se díval, že to má asi, já nevím, nechci teďka kecám, že to má třeba 13 GB nebo něco takového, je úplně jako ale maličký, ne? Protože tam je prostě ten kód, který to generuje, tam jako nejsou žádný jako filmečky nebo nějaký jako předpřipravený prostě asety, tam prostě je ten kód, který to generuje ten vesmír a ten vesmír je pak teda nekonečný. A tak jeden z jako scén, kterou za to ta hra zaplatila, že funguje tak, jak funguje, tak je, že ona je jakoby, graficky jako jednoduchá. Já nevím, jak to říct, nechci, aby to znělo jako nějak jako zlé, ale prostě ona je graficky hodně jednoduchá a řeší to nějakou jako stylizací. Jakože je to celý posazení do nějakých barev a do nějaký takové jako stylizace, ale jako graficky hodně jednoduchá. A bohužel, když to člověk hraje jako na 2D obrazovce, jak já jsem to v minulých letech hrál, tu, protože oni pořád vylepšovali spoustou DLCček prostě zdarma, takže ta hra pořád takový přibývaly funkce, prostě kooperativní hraní s více lidma, budování vlastní základny, prostě spousta jako dalších funkcí tak jsem to hrál ty roky vlastně jako ve 2D, tak v tom 2D prostě ta hra tím, jak je stylizovaná, tak vypadá jako vlastně docela jednoduše. A ten zážitek je prostě z toho, že je nekonečná, co v ní jde dělat. Ale ta virtuální realita, ta helma, tohle z toto, tady ten, ten jako v úzovkách problém, tak ona úplně jako, úplně ho odstraní. Úplně ho jakože smaže, zruší, prostě nahradí ho tím, že tím, jak je to 3D, tak ve chvíli, kdy uděláte první kroky na nějaký té planetě, tak fakt máte pocit, že jako chodíte po planetě. Že najednou to, že ona má jakoby jakoby grafických detailů a že to má nějakou jako, o, tu, jako, jak popsat, stylizovanou barevnou paletu a tak dále, tak ten problém je úplně jako mitigovaný tím, že vy máte prostě pocit, že tahle ta skála je tamhle jako hrozně v dálce. Když přijete ke svý lodi, tak ta loď, prostě, která vždycky působila tak jako legračně roztomilá, jako nějaká malá lodička prostě v tom 2D, tak to je fakt stojíte před tou svou lodí, a koukáte, je Maria, to je větší než prostě, nevím, než tyrák. Jo. jakože najednou ten celý ten svět té hry prostě působí strašně jako přesvědčivě, což v tom 2D se mu jako nikdy nepovedlo. A tudíž ten zážitek z toho, že prostě uh, chodíte po spoustě planet, zkoumáte ty jeskyně, zkoumáte třeba podvodní hladinou a pak samozřejmě, že vzlítnete prostě do atmosféry, lítáte tam mezi těma hvězdama, prostě přistanete zase na nějaký jiný planetě, protože tam je ten slavný efekt, že vy jako vzlítáváte a přistáváte úplně plynu a že tam není žádný přerušení, že vlastně fakt zažijete jako všechny ty věci uh, prostě hladce, tak ten zážitek v té virtuální letě je úplně někde jinde. Jako ne, neuvěřitelný prostě zážitek a vlastně jako když hrozně mi to připomnělo jako pocity, které jsem měl, když jsem hrál subnautiku a uh, takový ty pocity, ty by závrati a toho pocitu, že ty věci jsou hrozně vysoký, hluboký daleký, prostě, že to jako, že fakt člověk je někde na nějakém místě a že to s ním jako něco dělá tak neskutečně silný. Jo. Musím musím říct, že si jako musím dát velký pozor, protože vzhledem k tomu, jak je ta hra nekonečná, tak jsem měl chuť prostě hodit všechny ostatní povinnosti a všechno za hlavu a prostě strávit nejbližší roky jenom hraním No Man's Sky ve virtuální realitě. A to prostě taky jo. pro fanoušky toho žánru nebo dokonce přímo té hry, tak úžasný, mm, úžasný zážitek jako s toho halmou. No, ale schválně jakoby nakonec jsem si nechal to, to hlavní a jako já jsem věděl, že virtuální režim pro Resident Evil 8 bude dobrý, protože na tu minulou generaci té helmy vlastně vyšel ten Resident Evil 7 rovnou dokonce v ten launch day vlastně, tak už tenkrát podporoval tu helmu. A já tudíž jako můj velký zážitek Resident Evil 7 je, že tu noc, kdy ta hra vyšla, tak jsem ji vlastně hrál rovnou zároveň v té helmě na jedno jakoby, posezení za tu noc. Prostě jsem to jako, odehrál v té hlavně od začátku do konce a bylo to strašně silný, nezapomenutelný zážitek. Jo. Tam je, tam, je, přesně takový ten moment, co jsem měl v té sedmičce, tak se zopakoval u té osmičky a to je taková ta první minuta. Jo. Vlastně, když v té sedmičce vy koukáte, když vlezete do hlavního menu v té hře a nemáte ještě na hlavě tu helmu, tak je tam prostě jako v obrázek nějakého stolu, na kterým je položený uh, magnetofonový nahrávač, uh, který vy si jako pustíte a tím jako vlezete do té hry. Jo. když se nasadíte tu helmu, tak se nedíváte jako na nějaký obrázek stolu, na kterým je prostě přehrávač, ale stojíte v místnosti, kde se jako můžete rozdělit kolem sebe, kde jsou prostě zbytek té místnosti, můžete se jít podívat do ledničky, můžete jako si pojít, jak vysoké strop, můžete si jít na postel, můžete prostě jako, stojíte jako v nějaké místnosti, kde jako přijete k tomu stolu, kde je ten přehrávač. Jo, A úplně stejný pocit vlastně byl, kde já jsem samozřejmě osmičku Resident Evil měl jako několikrát v tom DVD, kde prostě na začátku to je, že máte obrázek toho pole s tím strašákem a vzadu je vidět ta vesnice z toho názvu té hry. Teď si jako nasadíte tu helmu a prostě stojíte uprostřed toho pole a můžete se rozdílet a tamhle jsou hory. Tady je ten hrad uh, Dimitresk, prostě tady je ta vesnice, jako je to, že vyložené jenom jako stojíte uprostřed prostě té scenerie z tý hry a to je já bych fakt chtěl jako být na tom líp se slovní zásobou, abych jako dokázal vysvětlit ten zážitek z toho, že něco, co jako vidíte jako fotku, jako v obrázek, jako 2D, prostě zobrazení, tak najednou není dvě zobrazeny, najednou vy jako stojíte uprostřed té věci. Jo. To je jak vždycky bývaly takové ty klasické příběhy, že jo, nějaký jako pohádkový a fantazí, kde jako hrdina čte nějakou knihu nebo si dívá na nějaký obraz a najednou se propadne do něj a je v něm, tak přesně tady to kouzlo se jako odehraje v té chvíli, když si nasadíte tu helmu. Jo. A je to samozřejmě, jo, teď je to PlayStation VR 2, takže on to má jako čtyřnásobný počet pixelů, prostě rozlišení mnohem vyšší, využívá toto i HDR, takže ten jako velmi kvalitní místa má jako vyloženě fotorealistický Resident Evil Engine, který jako ta hra vypadá prostě nádherně, tak i v té helmě jsou jako momenty, kdy to vypadá úplně jako neuvěřitelně nádherně, jako některé lokace víc než jiný, ale často třeba v těch interiérech, těch třeba potemnělých nějakých kopkách toho zámku nebo v těch jeskyních nebo tak, tak je to úplně jako že že člověk fakt jako ty smysly jsou úplně jako by oblbnutý, že fakt má člověk pocit, že, že je tam. A to je jako hrozně důležitý v tom, že uh, je to samozřejmě mnohem víc děsivý. Jo. Jestli Resident Evil 8 měl nějakou jako jednu takovou jako slabinu, která jako bych si trouf říct, že. Uh, to nebylo úplně ono, tak podle mě jako Resident Evil 8 nebyl úplně jako děsivý. Byl hodně jako akční, hodně to připomínalo tu čtverku, tím, jak to bylo jako prostě dobrodružství, jako spousta toho bylo ze světla, bla, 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 A prostě v té virtuální realitě to je teda jako děsivý úplně celý, <laughs> ale jako strašně, jo? protože já teď se vstávám k té poslední věci, která je jako dost zásadní, a to je ovládání. A vy tam máte několik režimů ovládání a já si myslím, že je strašná chyba si vybrat nějaký z těch v uvozovkách jako komfortních. Že v těch komfortních ta hra je vlastně jako to hlavní, co děláte, tu interakci hlavní, co děláte, je, že zabijete ty příšery, že A že nějak jako máte ty zbraně, většinou střelné zbraně nebo případně jako nůž. A když si dáte nějaký to pohodlný ovládání, tak ty zbraně se normálně přebíjí a tak dále, že zmáčknete tlačítko a máte to prostě přebitý. Jo. Ale ta sranda v té virtuální realitě je ve chvíli, kdy si zapnete to realistické ovládání a najednou opravdu, když proti vám prostě se rozběhne nějaká ta příšera, tak vy musíte fakt řešit, že musíte jako vytáhnout to pistol, musíte do ní zasunout ten zásobník, musíte uh, potáhnout prostě tu pojistku, jako by zasunout tu první nábojnici do té komory. A pak, když namíříte, tak když namíříte jako jednou rukou, tak pravděpodobně se vám ta ruka bude třást tolik, že se jako fakt netrefíte. Takže je potřeba si to chytnout tou druhou rukou, abyste to stabilizovali. Tím se vám jako zjemní jako a spevní prostě ta, to mířidla jako v těch, těch rukách, že se jako trefíte. A teď takhle, jako když to říkám, tak to může znít trochu jako pruda, ale ten zážitek z toho, že zacházíte jako s hmatatelnýma, reálnými zbraněma, prostě, tak je obrovský. Je fakt obrovský. Nemluvím o tom, to jsem popsal jako základní pistolku, jo. Ale tady ten efekt funguje u všech těch zbraní. Když prostě střelíte z brokovnice, tak samozřejmě potom výstřel musíte trhnout tím, co prostě vyhodí tu nábojnici, zase tu další prostě do té komory. Jinak můžete mačkat tu spoušť, chcete a prostě nic se jako nestane. Jo. A když prostě vystřelíte ze sniperky, tak si musíte opravdu jakoby uchopit tu zbrani jinak, otočit si a vzít prostě to táhlo, který zase vyhodí tu nábojnici, na tu novou do té komory prostě. A to jsou jako věci, které když člověk jako musí fyzicky dělat, uprostřed toho, že se na něj řítí, ne někde nad 2D obrazovce, ale že jako v tom prostoru kolem vás se na vás jako vyřítí jeden z těch jako hnusných příšer, prostě co tam jsou, ty jako vlkodlako, zombí, prostě mutanti a tak dále. Oni jsou fakt hnusní, oni jsou fakt hnusní, jsou hluční, jsou prostě jako nepříjemní. A je fakt něco jiného, když jako máte pocit, že běhají v místnosti kolem vás a něco jiného prostě, když, když to. Já jsem na Twitteru třeba jsem sdílal jakoby video vlastně od nějaký zahraniční, teď nevím, jestli je to novinářka nebo influencerka, která tam nahrála výborný dvouminutový video právě, jak jako je v jedný z těch jako náročnějších bitev v té hře a to video podle mě jako nádherně ukazuje, jak je to strašně že si člověk představí, jaký to je jako adrenalin, ne? jak je to prostě jiný, když je člověk jako uprostřed toho, než když na to jako kouká prostě na té na obrazovce. Jo? Je to fakt jako velký zážitek. A já právě, když to jako začínal jsem hrát tu první noc, tak jsem si říkal, jakoby je to hrozně hezký, je to fakt strašidelný, ale ta ovládání mě trošku štve, a vlastně si myslím, že Half-Life Alyx měl to ovládání těch zbraní lepší a že tím pádem ten zážitek z té akce v tom Half-Life Alyx byl lepší. Ale jak jsem se dostával hlouběji do té hry a odemíkal jsem si ty nové zbraně a učil jsem si, zvykl jsem si na to, že prostě se s těma zbraněma zachází takhle a takhle, tak ve finále musím říct, že si myslím, že ten Resident Evil tím zážitkem právě z těch zbraní a z toho ovládání tu Half-Life Alyx překonal. A těma ostatníma věcma, jako je prostě příběh, a pestrost prostředí, nějaký takovýhle věci, tak si myslím, že tu Alpha v Alix překonala jako Resident Evil 8 celkově už jako dřív. Což jako mířím k tomu, moje pointa je, chci říct, že pro hardcore hráče, pokud jde o příběhové hry ve virtuální realitě, tak si myslím, že k dnešnímu dni je Resident Evil 8 to nejlepší, co si můžete v jakýkoliv virtuální realitě zahrát. Že je to i opravdu o něco lepší než Half-Life Alex, kterou jako jsem taky miloval, má spoustu kvalit, o kterých by se dalo hodinu mluvit, ale myslím si, že ten Resident Evil je prostě pestřejší, hezčí, má ještě nápaditější uvádání těch zbraní. Má jich taky mnohem víc, jo? jestli vzpomenete, kolik zbraní se dá odemknout, prostě, kolik jako schovaných, jako bonusových, prostě, co se dají odemknout prostě v tom Resident Evil 8, tak jich je tam fakt hodně a jsou jsou prostě skvělý, Některé některé ty zbraně jsou jako velký zážitek uh, z nich střílet, jo. několik prostě druhů brokovnic, několik druhů samopol, několik druhů pistolí. Tam je potom, když člověk má dost silnou pistoli, tak je tam přesně takový to, že jako to zvládne třeba i ustřelit uh, protivníkovi tu hlavu, jo. což zase ve chvíli, kdy to není 2D, prostě v obrazovka, ale je to, že jako běhají kolem vás a teď vy se s nimi nějak takhle raždíte, tak je to prostě... Je to prostě úplně jiný zážitek, ale hlavně ta hra v té lítě, je opravdu děsivá. Je jako opravdu strašidelná, opravdu adrenalinová, opravdu to bylo jakože obrovská, zábavná, prostě adrenalinová jízda, kterou jako doteďka jsem jako pav z toho, jak to bylo výborný a vlastně mě bude hrozně mrzet, pokud se ukáže, že ten slibovaný VR režim pro Resident Evil 4 remake nebude k dispozici v den vydání, protože bych strašně rád ten remake ty čtvrky poprvé nezažil ve 2D. Poprvé bych ho chtěl rovnou zažít s tou helmou. Si myslím, že jako by bylo super, jo. Ale jestli to jako stihnou nebo nestihnou, to je samozřejmě otázka. Jo. Na jednu stranu oni to jako by oznámili teprve teď ten VR režim, ale to neznamená, že na něm třeba už dva roky nepracují, jo. Takže a to se prostě uvidí, ale rozhodně jako. <laughs> Už jenom kvůli těm třem hrám, o kterých jsem mluvil, tak vlastně už v téhle chvíli, jakoby vlastně na začátku životního cyklu téhle té nové platformy, si myslím, že ta hlava dává velký smysl, jo, že um, ještě možná zmíním takový to hodně, jako lidi se ptá a dělá se z toho člověku blbě, prostě motion sickness a tak, jo. Ta, ty závraty a ty jako pocity bolaví hlavy vlastně z virtuální reality, tak uh, už přece jenom už uplynulo pár let. a ty vývojáři už jako přišli na to, čím se to děje. A umějí to omezit. Jo? Dají vám v nastavení, každý ty hry vám dají možnosti, jak si nastavit jakoby pohyb, jeho rychlost, to je, jestli se děje jakoby trhaně nebo plynule, různé jako aspekty toho, včetně toho, čemu se teďka říká vyněta. Mě chvilku trvalo, než jsem pochopil, co to je. Ale ta vyněta vlastně dělá to, že když se jakoby právě pohnete příliš rychle, nebo se příliš rychle třeba otočíte nebo něco, tak ona jak kdyby ten obraz se jakoby zúží, nebo on jakoby mm, udělá se mu prostě jakoby určitý obal, abyste právě neměli ten pocit, že vám na okraji jakoby zorního pole se příliš věcí příliš hýbe. Jo? Je to jako špatně se to popisuje, ale to jako efekt. Point je, že všechny ty hry mají několik nastavení, které umožňují zmírnit tady ten problém pro lidi, kteří tím problémem trpí. Já ním třeba netrpím, takže já si všechny ty nastavení vypínám. A nemám s tím žádný problém a hraju třeba klidně celou noc, prostě x hodin. Ale pro ty lidi, kteří ten problém mají s těma závratěma, s těma hlava hlavama, tak jsou tam nastavení, které to jako umožňují řešit. Plus samozřejmě to, že to má vyšší rozlišení, že to má vyšší frekvenci, tak to tak jako pomáhá zmírnit ten problém. A ještě bych chtěl říct, že někteří recenzenti, třeba i vlastně nejenom v zahraničí, tak jako hodně zmiňovali, že je třeba bolela ta hlava, ale myslím si, že hrozně zaměňují to, že bolet hlava ze závratí a bolet hlava z něčeho jiného. Protože to, z čeho ve skutečnosti i mě bolela první noci s VR2 prostě hlava, tak je, že není to, co se vám děje před očima, ale to, jak si tu hlavu nasadíte. Že ona má dvě pojistky, jednu vepředu a jednu vzadu. A když si ty pojistky jako utáhnete, tak aby vám to jako pořádně dolehlo prostě na tu hlavu, ze zadu, na ty oči prostě a tak dále. to jako přeženete, ono se to dá přehnat prostě celkem snadno, protože prostě jenom utahujete jakoby šrouby a tak dál, tak ono vám to tlačí na tu hlavu tolik, že ta hlava vás bolí z toho. A ono, ono to zní, jako když to takhle řeknu, tak to zní, no jasně, tak když si to moc dotáhnu, ale ono to jako, ono to není tak jednoduchý. To jako úplně to jako necítíte. Tím, jak ty materiály jsou, jak to jako pogumovaný a tak dál, tak si to jako úplně neuvědomíte, že ten problém je to sevření. Ale já právě po pár nocích, co jsem s tím experimentoval, tak jsem zjistil, že když to jako schválně to povolím a schválně to nechám volný, tak tady ten efekt tý jakoby bolící, hlavy, když to pak sundám, tak úplně zmizel. Že to bylo jako opravdu jenom o tom trefit to, jako, že utáhnout to tak, aby to jako bylo tam, kde má, ale aby to jako zbytečně nedrželo jako pevně. Jo, takže v Výsledku aha, Helma funguje skvěle a ty hry v ní vypadají nádherně a tady tyhle tři velké tituly, prostě každý z nich vlastně vyrostly jako neskutečným způsobem, prostě ty hry jsou, všechny tři se na to jako velice, velice hodí a ten velký režim v nich jako skvěle funguje, takže za mě jako rozhodně taky prostě úspěšný start a hrozně se těším na, na, na ty další věci no, na téhle platformě. Já jsem rád, že ty mysl jsou takhle pozitivní, ten Resident Evil zní fakt skvěle hrozně rád bys to zahrál uh, v té virtuální realitě. Ale přiznám se, že jsem nad tím dál taky příjem, že si to pořídím už jako na to vydání, nakonec tím ještě počkám. A do té doby se i nějaké další zajímavé tituly, ale zní to fakt skvěle a já jakožto člověk, který teda nikdy žádný VR headset neměl, tak o to víc se na to těším, až, až si to někdy pořídím a pořádně se do toho vrhnu, protože skutečně VR hry to je v podstatě úplně jiný svět, že jo, než, než ty hry, co všichni známe. Hele, Martine, a já se tě teda nebudu ptát na to, jestli by mi z toho bylo blbě, protože z Resident Evil by mi bylo blbě, tak jako tak. Já se Ale... <laughs> jako, jakože, když mi řekneš, že je to ještě děsivější, než cokoliv, učil já se normálně bojím, tak se to nemůžu představit. Ale já normálně nosím brýle, u rozhodně musím, protože já přestanu pak mrkat a v čočkách prostě mě vyschnou oči a je to hrozně nepříjemný. Tak já nevím, jestli se nebavil s někým, kdo třeba právě to zkoušel s brýlema, jaký to je, je to nepříjemný? Bavil, Příjemný? Mm, bavil, bavil. A tam je to tak, že vlastně ta... Jak se to jmenuje? Ta jakoby... Mm, ta prostě krytka nebo ten jakoby měkký materiál, ta gumová věc, která ti jako dolehne vlastně, která je mezi těma čočkama a mezi tvou obličejem, která ti jako dolehne na na, tu, vlastně na ty oči, tak je záměrně vyvinutá tak, aby dobře kompenzovala, když má člověk na sobě brýle. A vlastně jak jako, já jsem samozřejmě jsem se díval na spoustu, bavil jsem se s několika jako lidma, co na tom hráli, ale díval jsem se na spoustu reakcí z zahraničí a úplně všichni, kdo to hráli s brýlema, tak říkali, že tam není vůbec ani ten nejmenší problém. Jakože vůbec nic. Jo, že protože ta forma, jakoby pružná gumová forma, která je udělaná fakt kolem těch tvých očí, která by její primární úloha je, aby ti jako dobře pokryla vlastně ten prostor okolo těch očí, aby ti tam nešlo světlo vodníku, aby ti to jako nekazilo ten, zážitek z té grafiky prostě a to nasvícení toho herního světa, který jako má být jako tvoje realita, takže kdyby ti tam několik lezlo světlo, tak to jako zbourá ten dojem, tak je opravdu, ona je jak kdyby zvrástěná, ona má jak kdyby několik jakoby vrásek, který jako podle mě Prv, jako jednak slouží k tomu, aby ti to jako různě právě jako dosedlo na různé tvary v obličeju, ale právě, když tam máš ty brejle, tak tím, jak je to měkký, jak to má několik jako těch vráský, několik těch vrstev, tak si představuju, že ono je to právě jako by obteče a, úplně jako bez je, problému. Je. Jo? Že všichni, kdo to jako hráli s brýlema, tak říkali, že neměli nejmenší, nejmenší problém, že úplně jako v pohodě. A nemá to vliv i třeba na takový ten systém snímání očí, jak tam některé hry se tím chlubí, že to hodně jako využívají. Myslím, že zrovna Tetris Effect nebo teďka představovali nějakou novou hru, myslím, Before Your Eyes nějak tak, kde vlastně to na tom bude postavený. Potom jsem taky asi neslyšel nic, že by to nějak omezovalo. Ne, jako všichni říkali, že to funguje a já si myslím, že to je asi jako proto, že ty brýle by to podle mě tady to měření zastavili ve chvíli, kdyby byla šance, že se v ní něco může jako odrážet nebo lesknout. Ale tím, že oni jsou jakoby víceméně jako ve tmě přímo proti tomu jakoby, uh, zdroji toho jako snímání i toho jako obrazu, tak to očividně ten, jako k tomu odlesku tam prostě jako nedochází. Jo? Že to vypadá, že to, že to funguje. Byť říkám, jako sám jsem to no s brýlema nevyzkoušel, ale všichni, kdo to testovali, tak říkají, že to úplně bez jakýchkoliv komplikací prostě, že to pohodlí a že to neomezuje žádnou z těch funkcí, no. Jinak to, to jako to snímání těch očí je jako zajímavá věc. Já jsem si přistěl, že tam musím jako u spousty her vypínat, protože uh, ve chvíli, kdy jsem si toho jako vědom, tak nechtěně, já nevím, jak to vysvětlit, ale jako psychologicky z nějakého důvodu prostě těma očima jako jak, jak kdyby, část mého mozku tomu jako nevěřila, že se to děje a on se jako soustředit tam, kam má. Jo, takže když třeba si máte vybrat nějaký předmět, na které jako ukážete nebo třeba volbu nějakou, že vám ta hra nabídne nějaký volby a vy máte jako očima vybrat prostě, kterou chcete, tak mám tendenci jak kdyby těma očima ujíždět a, a nevyvídat toto. Hrozně záleží právě na tom, jak to má ta konkrétní hra udělaná, jestli to je jako, že se musíte na takovou chvilku dívat a tam nabíhá něco, jako, anebo jestli to je, že fakt se stačí jednou podívat a je toto, ale... Celkově ta technologie, můj dojem z ní je, že je vlastně mnohem preciznější, než my si uvědomujeme. Jo? Protože jsem si pak uvědomil některé ty nuance, které se tam jako dějou zvlášť třeba při tom, já nevím, um, jaký fakt jako úplně třeba precizní míření, jako sniperkou v tom Resident Evilovi na obrovskou dálku, kde fakticky jde nějaké nějaký jako pixel hunt a vlastně vy fakt jako musíte uh, jako uvědomit tu, pestru, tu jako přesnost, se kterou to musí brát. Protože tam to opravdu jako funguje tak, že když to zkusíte zase, když to zkusíte udělat, že špatně držíte tu zbraň, že si jako nepodržíte ten její jako druhý konec, že si nezapřete prostě a to tak jako každou tu věc jako hrozně cítíte. Jo. Je to jako to samé, já jsem, nevím, jsem to zmínil třeba v tom kajaku, jako, že tam je fakt jako i ta vlastně fyzika té vody a že když tam jsou větší vlny, nebo třeba se udělá bouře, nebo tak, tak úplně jako cítíte to, jestli tím pádlem jste jako jenom čísli ten vršek té vlny, nebo jestli jste dostatečně zabořili do té vody. Jsou tam jako spousty jako nuancí i v tom Grand Turismo, kde samozřejmě cítíte jakoby, ten terén pod sebou v té haptice prostě a tak. A tam spousta jako nuancí, kdy jsem si uvědomil, že to snímání je fakt jako strašně, strašně dobrý. No. Takže myslím si, že nějaké takové jako základní překážky nebo problémy to jako zvládá docela dobře se s nimi vypořádat. No. Plus třeba jsem byl jako o, ohromně ohromený tím, jak si nastavujete vlastně to tu herní plochu, jakože ve smyslu mm, na začátku vlastně před každou tu herní seancí vy jako říkáte tohle je moje místnost, tady je nábytek, tadyhle je země, tadyhle je strop, tady jsou prostě věci, na které se jako nesmím jako šáhnout a tak dál. A vy to jako můžete nechat změřit automaticky a pak to ještě jako ručně můžete doladit, třeba posunout to pro jistotu nebo tak. A to taky jako jo, ten způsob, jakým za A se to jako detekuje všechny ty věci a za B, má to potom hlídá, že vám opravdu vy jako máte tu narušenou herní grafiku, ale ve chvíli, kdy jako vám hrozí, že byste jako právě dosáhli někde třeba ten nábytek a mohli byste se, se něj udeřit, tak jak tam prostě plynula, jakoby věde, ten, ta červená jakoby barva, která vám označí bacha, tady je hrozí nebezpečí, že se zraníš, prostě je to, je to všechno, je to takový jako mnohem jemnější, preciznější, prostě, a tím pádem jak kdyby hmatatelnější než ty helmy, na kterých jsem třeba hrál jako v minulosti, když to byla první PlayStation VR, nebo já jsem třeba hrál na HTC Vive, což byl jako jeden z těch dražších PC headsetů, a, prostě tohle je opravdu jako level výš než to všechno ostatní. No? Celkově tím, tím, jak je to prostě přesný a spolehlivý. No? Tak jo, a, tak a, <tězvící> jsme se docela rozpovídali a další týden za Další týden před náma zase nás teďka čekají nějaké hry. Já jsem momentálně se třeba peru se bov, což a, celkem jako nepokrytě vykrádá můj oblíbený returnál, takže a, jako zajímavý, zajímavý téma, těším se, že o tom budu moc mluvit a psát a, a vlastně začíná nový měsíc, což a, bude přesně ten měsíc, kdy tam bude nějaký ten Resident Evil <laughs> a další zajímavé věci, takže a, máme se na co těšit a, do té doby každopádně teda a, jak vám, tak našim divákům, posluchačům, čtenářům přeji Příjemné hraní. Ahoj. Ahoj.